Další koncert Lednicko-Valtického hudebního festivalu, další památka Lednicko-Valtického areálu. Tentokrát zámecká kaple ve Valticích. Dnes jsme měli pátý koncert Lednicko-Valtického hudebního festivalu. Nacházíme se tedy v zámecké kapli Valtického zámku a na dnešním koncertě zněla hudba italská, proto ten koncert měl vlastně název Italské nebe. Na dnešním koncertě vystoupil pražský ansámbl kapela Mariana, který se věnuje raně barokní vokální hudbě a doprovodil ansámbl kapela Ornamentata. Ti zase hráli na dobové nástroje, takové, které už v dnešní době málo kde vidíme a slyšíme, je velmi obtížné na tyto nástroje hrát, například cink nebo barokní pozlun, zazněl tady Dulcián, což je předchůdce fagotu. To program, který prolíná jak italské autory, neboli hudbu, která se hrála v Itálii, ale která byla často dovážena, importována do Čech a byla hrána i tady ve Valticích na zámku u Lichtensteinu, ale také je to hudba, která tady byla přímo komponovaná například dvorním skladatelem Nikolausem Cangiem, který právě zde komponoval a od něho jsme zpívali a hráli tři skladby. Tomuto festivalu velice fandím, myslím si, že to je velký počin, je to mladý, dynamický, velice perspektivní festival a já držím palce, aby tak dál pokračoval s tou stejnou dynamičností. Vystupujete poprvé v rámci tohoto festivalu? Ano, poprvé vystupuji v rámci tohoto festivalu. A jaké z toho máte pocity vlastně, jako co říkáte na to, že vůbec takový festival tady je? Mně se líbí ta idea spojit vlastně tady Lednice, Valtice, Mikulov, vůbec ty krásné místa, třeba která díky tomu i jako získali na popularitě teď, díky tomu taky tady tak žádný festival takového formátu nebyl. Myslím, že i pro lidi v okolí je to takové jako vzdělávací, kulturně vzdělávací pole, že získávají přehled o té staré hudbě, o klasické hudbě, protože tady byl převážně se jakoby prosazoval ten folklor, tak je úžasný, že tady vlastně něco takového je. Moc se mě to líbí, ta idea. A ve vzdělávání budeme pokračovat. Každý koncert v rámci festivalu ještě totiž doprovází trochu jiný program. Doprovodný program byl v podobě přednášky. Na přednášku jsme pozvali hudebního historika, muzikologa, pana doktora Vladimíra Maňase, který hovořil vlastně k programu dnešního koncertu a především tedy to cílil na hudebního autora Nikolase Zangia, který měl souvislost s Valticemi, pobýval tu na začátku 17. století a o tom byla vlastně celá ta přednáška. Jsme rádi, že kapela byla zaplněná a mám velkou radost, že i o tento druh velmi specifické hudby je na našem festivalu zájem. Klasická hudba je velice široký pojem, on to může být i klidně hudba, která byla provozována našimi dávnými předky, až někdy v prvním, druhém, třetím století a může to být dnešní hudba, která je tvořena i klidně jako youtubery, ono to je strašně široký. Spíš jde o to ten záměr té hudby. Každý svět má něco do sebe a velice rád to jakoby propojuju, protože si myslím, že ty světy jsou velice blízko, že se to nedá rozdělit, jako je hudba reformace a hudba katolická, tak si myslím, že to je
v té době to bylo prostě to stejné. Takže pro mě klasická hudba je nepřeberné množství, je to taková jako studnice, nevyčerpatelná studnice hudby a z toho prostě žiju.